Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem si pro vás připravila tohleto jemný, efektivní líčení, který zaujme na první pohled. Udělala jsem trošičku jiný linky, než jsem zvyklá, jsou tenký, ale jsou velmi nahoru a musím říct, že mě to strašně baví. Ještě než se do toho pustíme, tak nezapomeňte mi dát odběr, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, tak se pěkně usaďte a jdeme na to. Jako první připravit samozřejmě pleť. Já vím, že je to trapný, ale opakování je matka moudrosti. Jako další použiju zelenou podkladovou bázi od značky Makeup Forever, abych trošičku stáhla to červenání, aby mi to nevykukovalo skrz makeup. Jako make-up použiju tento od X1 Cosmetics, který je u mě už celkem profláklej, tak si nemyslím, že je nějak nutný ho tady představovat. Jako korektor použiju tento od té samé značky, aby si ty produkty co nejlépe sedly. Korektory u mě taky docela dost profláklej, takže vás tady nebudu tím zatěžovat, kdyby cokoliv máte všechno vypsaných informacích. Kolem těch očí je velká potřeba to tady zapracovat. Udělat co nejtenčí vrstvu, protože čím silnější vrstva, tím větší pravděpodobnost, že se vám tam budou dělat linky, že se to bude slévat, nebude to dobře držet. To úplně miluju. Ten zakryje všechno. Já mám asi hlad. Já jsem asi dneska ještě nejedla pořádně. Na kontrolování použiju tuto tyčinku od značky Berry M. Berry M, velice výborná záležitost to. Vůbec jako celá značka. A já si s tím vykonturuju obličej, protože já mám vajíčkovitý obličej, mám ovří čelo. No, nemám prostě ráda, že jakmile se tam nanese ten make-up, tak prostě postrádá jakýsi tvar. A takže tam prostě dodám ten tvar tím konturováním a případně se něco trošičku opticky poupravím. Že? Třeba tady ovar, ten je potřeba jakože fakt hodně. Na zafixování použiju pudr od té samé značky. On je to vlastně jakoby pudr make-up. On zase tolik nekryje, takže se nemusíte bát, protože většinou ty pudr make-upy trošičku víc kryjou. Ale tady ten je tady v pohodě, ale dodávám takovou mírnou krycí vrstvu navíc a zase koukám. Ty krása, ha! OK. On tedy malinko zakryje, takže pokud chcete něco jakoby navíc, nějakou krycí vrstvu navíc, tak že vám třeba ten make-up nestačí, ale jako normálně vám vyhovuje, tak použijte tady to, ale to je fakt jako decentní, jak můžete vidět. Prostě tenhle ten odstín make-upu, jako kdyby míchali prostě přímo pro mě. To je neskutečný, to je prostě neskutečný. Čím čistým štětcem trošičku takhle zarovnám vrstvu toho pudru, protože se může stát, že někde bude ta vrstva toho pudru větší, tak aby tam nedošlo k nějakému cakey efektu, tak takhle to jenom přejedu, aby ta vrstva byla pěkně všude stejná. Teďko jsou hodně trendy terakotové odstíny tvářenek a tak jsem sáhla po podobný, je to Starla od Benefit, je to jedna právě z těch novějších a je to takovýhle nádherný úchvatný odstín. Když budete nanášet tvářenku, ujistěte se, že obličej není až příliš pudrový, protože když je příliš pudrový, pudr, ten další, vlastně ty tvářenky mají malou šanci se tam dobře uchytit a můžou vám tam dělat fleky. Takže pokud třeba děláte baking, jako já, že používáte více pudru, tak doporučuji použít nějaký setting spray, jakýkoliv prostě, abyste ustálili tu pudrovou vrstvu. Já mám hrozně ráda od Rare Beauty. Dobře, to je naprostá paráda. On krásně ustálí ten pudr na té pleti, ale nenaruší to, takže pudr tam vlastně pořád je. Stále vlastně funguje tak, jak by měl fungovat. Make-up drží, nerozpíjí se a pleť vlastně dostane takový i přirozenější efekt. A samozřejmě nezapomeňte vlastně počkat, až to zaschne, protože když tam budete mít malou kapičku, tak vám to udělá flek, protože se tam prostě ten pigment rozpustí, roztáhne se a pak už s tím prostě nic neuděláte. Jako musíte uznat, že ta tvářenka vypadá fakt výborně. Na obočí použiju tuto tušku od značky Benefit, která vytváří takový powder efekt. Já ji používám, když chci to obočí vytvořit takový přirozenější, protože můžete si všimnout, vím, že to opakuju často, ale prostě to obočí tam nemám. Musím to hodně dokreslovat,
a ne, že je to úplně jakoby snadný. Já bych si strašně ráda tvořila fakt extrémně přirozený obočí, mě to hrozně baví, ale prostě s tady tím já nic moc úplně extrémně nezmůžu. Ale občas se to dá udělat a hrozně mi právě k tomu dopomáhá tahle ta tuštička. Štětcem pak tu barvu takhle rozetřu. Musím být opatrná. Že roztáhnu pěkně pigmenty tušky, že nikde nebudu mít příliš moc toho. Ale tuška je naprosto ideální pro vás, co máte hustší obočí, ale ne úplně výrazný, takže ho chcete trošičku zdůraznit, ale přirozeně. A to si myslím, že tady to je naprosto ideální. Je to taková skvělá náhrada stínů. Obočí je hotový, takže se můžeme přesunout dál. Dneska budu používat tyhle ty krémové stíny od značky L'Oréal, což je za mě naprostá paráda. Můžete je používat normálně samostatně nebo jako podklad pod stíny, což je naprostá paráda, protože jakmile ty stíny tam zaschnou, tak prostě držej a krásně vám tam udrží ty vaše stíny. Pokud by L'Oréal vytvořil tohleto vlastně v tělový barvě jako korektor, prostě tak to by byla jedna z nejlepších podkladovek drogerkovských. Fakt, že jako jedna z nejlepších. Tak a já to nanesu takhle na celé pohyblivé víčko pomocí tohoto kulatého štětce na korektory. Já to používám spíš na takový ty hutnější produkty, protože ty štětiny tam jsou celkem pevný a cokoliv jiného by oni rozedřeli, takže to je fakt jako vhodné něco takového, jako je třeba tento stín krémovej. Bacha, hodně to rychle zasychá, takže pracujte velmi rychle. A ta práce s nimi je fakt jako jednoduchá, ale musíte být rychlí. No a výhoda toho je, že jak to hezky zaschne a hezky to drží, tak to můžete vrstvit, čili můžete navyšovat vlastně intenzitu toho stínu. Můžete ho použít třeba pro podporu vlastně barvy nějakých vašich pudrových stínů, který máte. Teď použiju blending brush a začnu rychle takhle upravovat okraj toho stínu. Na tohle si už vezměte jemnější štětec, protože kdybyste používali vlastně stále ten buffer, tak si to spíš rozedřete. Tak a já se držím v podstatě jako toho samého tvaru, který jsem si tam dala, akorát, že jenom to trošičku poupravím. Aby vám to rychle nevyschlo, ale nemuseli jste to furt zavírat, tak to vždycky pokládejte dnem vzhůru. A pokud by se stalo, že by vám to vyschlo, nebo nějaký gelový linky, tak na to doporučuji tady Duraline od značky Inglot. To je hrozně, jak to tady trčí, tyjo. Jsou ty baby vlásky, co mi dorůstají právě po porodu. Tak to mám takhle teďko všude, tyjo. Teďko použiju třpitky. Vy použijte jakýkoliv. Doporučuji třeba NYX, ten má plno krásných třpitek. Já použiju tyhle ty Rose Gold třpitky z paletky od Kat Von D. A nanesu to prstem, protože díky tomu prstu budu mít větší intenzitu těch třpitek, než kdybych to tam nanášela třeba štětcem. Ty třpitky začínám nanášet na středu víčka a pak to začnu postupně roztahovat. A snažte se začít vlastně co nejblíže k řasám a pak to tahat nahoru, aby ty třpitky taky jakoby se ztrácely, se rozprášily vlastně směrem vzhůru. A už vím, co jsem zapomněla. Hlavně, že jsem si říkala, že na to nesmím zapomenout, protože včera jsem asi tady to líčení dělala. A napadlo mě to vlastně až po dolíčení a říkala jsem si, jo, to by mohlo být fajn, tak nesmím na to zapomenout. Zapomněla jsem. Použiju rozjasňováč, je vlastně v podstatě jedno, jaký použijete. A tady takhle do toho vnitřního koutku, jo, přesně to je ono, přesně to je ono, oh yeah. Takže ten tam dejte před třpitkama, jo? Teďko použiju pomádu na obočí, což je tohleto brow pomád, ale tu použiju jako linku. Nechci tu linku úplně černou, chci prostě hnědou, chci ji mít jemnější a proto jsem zvolila tento odstín. Nakapala jsem si tam trošičku Duraline, protože to chci mít vodovější. Nebojte se, ono, ten Duraline vám nějak nenaruší ten produkt, pokud tam toho samozřejmě nevylejete, jako nevylejete celou tu lahvičku samozřejmě. On vám to naředí, ale tu funkčnost ten produkt bude mít stále stejnou. Teď jenom tu linku tady protáhnu. Použiju tělovou tušku a tou trošičku poupravím ten spodní tvar linky.
Jelikož chci vytvořit hodně takový ten kočičí foxy eye effect, proto jsem udělala i ty linky takový, tak použiju tyhle ty jumbo eyelash. Použiju to na ten nádherný rozjasňuj, který je naprosto úchvatný. A dělá strašně krásný takový wet skin effect. Že není úplně třpitivý, ještě s výrazněm spodní řasy. Udělám s nimi něco, co jsem ještě nedělala, ale viděla jsem to někde a strašně se mi to líbilo, tak to prostě musím vyzkoušet. Já ty řasy spojím. Důležitý, aby tam byla rovnováha, aby ty horní řasy byly taky dost výrazný. Jo, nejenom ty spodní. Teďko si vykreslím rty a udělám takovej menší, větší 90-kový styl, a to sice tmavší kontura, vykonturovaný rty a lesk a bílej, světlej střed. Takže nejdřív kontura. Teď si vybarvíte tyto části, vlastně ty kouty každého rtu na každé straně. Snažte se, aby to bylo symetrický. A měla jsem zvolit trošičku tmavší. Já to nemůžu najít, ten odstín, který jsem měla včera, že? Na rty použiju tenhle ten lesk na rty, který je naprosto uchvatý. Je od NYX, dorazil mi včera. This is Milky, to je prostě paráda. Tady ten odstín zrovna Milk and Honey. A já mám hotovo. Tak to by bylo dnešní líčení, já doufám, že se vám líbí. Je takový hodně jednoduchý, ale přitom něčem zajímavý, upoutá, upozorní na sebe, což mě strašně baví. Ty slepený řasy dole, je to zvláštní, ale fakt musím říct, že mě to hrozně baví. Působí to, jako kdyby byl tak jako hezky učesaný, takový jako pěkně upravený. Což moje řasy normálně nebývají, takže možná proto mě to baví. Pokud tohleto líčení vyzkoušíte, tak budu strašně ráda, že mě budete označovat na Instagramu a já vás tam budu sdílet ve svém stories. To by bylo tedy z dnešního videa všechno, mějte se moc krásně a já se na vás budu těšit se příště. Čau.